Takže bylo startované finále 1:8 z prvního Koudelka, Michal Indra druhý, třetího Tomáš Rajmus. Ale na Tomáše se tlačí hned dva auta, už tam byl Michal Indra vedle něho, ale Tomáš si to pohlídá. Michal Indra Strakos. Tomáš Rajmus vytočí na Michal Indru. Tomáš Koudelka jede, jako život. Tomáš Koudelka popírá všechny teorie o tom, že Bugina nestíhá Trubíně, dneska je to úplně naopak. Když Tomáš Koudelka teď na hrobu no tak jedno, takže Tomáš už teď najíždí na rovinu. Tady máme vedoucího, hned za ním druhý a přední. Čtvrtý a pátý se tam zasekali vzadu na kompostu. Právě uplynula 1 minuta jízdy. Nám začíná trošičku uprášit. Wow, to nevyšlo, Tome, to nevyšlo. Ale už se ho měl na rozstřel. Šárko, prosím tě, abych tam nestál, jo? Děkuji. Takže máme zrovna v pořadí Tomáš Rajmus, Michal Indra, druhý, třetí, první Tomáš Koudelka. Ale sebou bude muset pokračovat, teď se Michal trochu brnkuje, Tomáš. Michal, počká. Ale si chytem. Odveď, takže Tomáš zapný uprýka, vždycky to jde. A to zase nemůže odnášet auta ztratit. Přední na pravém přední kole. Tomáš Koudelka na prvním místě. Tomáš Koudelka vedoucí jezdec je právě teď na role